říkám šikuru. Véďa a Jurča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak body hrozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví, znáte Božka, šikuru. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví, znáte Božka, šikuru. Božkovi bílé Vánoce. Jsou Vánoce, jsou vánoční svátky, užijeme si spoustu legrace. To je Je třeba vyzdobit svátečně dvorek. Je, už je to vánoční stromek. Hurá! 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 Ten snad váží tu, no. Je nádherný. Tak, nejdřív tam dáme barevné svíčky. Víte, co bych si přála? Přála bych si, aby sněžilo. No, to se zřejmě nestane. Tady většinou o Vánocích nesněží. Já nevím, Bosku. Předpovědi počasí hlásily, že by letos mohlo. Já to vezmu. Haló? To byla paní Kulatá, Bosku, hospodářka ze školy. Paní Kulatá, skoro bych zapomněl. Zapomněl na co? Slíbil jsem, že budu dělat Santa Clause na školní besídce. Musím si na sebe vzít červený oblek a fousy. A proč nemůže jít Santa Claus do školy sám? To je dobrá připomínka. Ano, to by tady měl. Santa Claus má teď hrozně moc práce. Ano, má hodně práce s balením všech dárků, co musí doručit. A taky si chystá sáně. Takže občas potřebuje, aby mu lidé pomohli. To víš, oběd všechny ty školy a obchody. Chceš říct, že ty jsi jeden z pomocníků Santa Clause? Ano, dalo by se to tak říct. Takže, jestli mám jít pomoct Santa Clausovi, měl bych si sebou vzít nějaké dárky. Cože? Bezva! Koukněte, sněží! Ty teda oplatíme, Maxi. Jej! Netrefil ses! Jen pomalu! Mohli byste postavit sněhulák. Tak tomuhle teda říkám sněhulák. Je skvělý! Pan Okurka je úplně zapadaný a potřebuje, abys tam přijel a sníh odhrabal. Pojď, Béďo, to je práce pro tvůj sněžný pluh. Dokážem ho odhrabat? Jasně, dokážem! Vypadá to, že bude mít Bořek rušné Vánoce. Měla bych radši začít zdobit dvorek. To je Bořkův mobil. Už ho zase zapomněl. Jurčo, můžeš mu ho prosím zavést? Jasně, že můžu, Týno. Zatím pá. Pá, Julčo. To je teda něco, Béďo. Vypadá to, že budete mít práce až nad hlavu. Už zase začíná sněžit. Pravda. Drž se, Béďo. Tak zaber. Brr, sníh je ale studený. Už vím co. Zkrátím si to přes pole. Ano, to bude rychlejší. Pozor, super rychlý Hugo strašák jede.
tu sněžný netvor, pomoc, je tam sněžný netvor, pomoc, pomoc, zachraňte mě. Výborně, Péďo, udělal si pořádný kus práce. Pomoc, to je hrůza, je ohromný, ohromný. Stalo se něco, Hugo? Ano, tam vzadu je sněžný netvor. Sněžný netvor? Jedem, radši se na to podíváme. Tamhle, pomoc. Dobré odpoledne. Božku, zase, že tě zná, Božku? Jasně, že ho znám, já jsem Julča. Julča? Julčo, co se stalo? Zapomněl jsi svůj mobil. Já jsem to vzala z krenku a uvízla jsem. No, radši tě zavezeme domů, Julčo, do tvého přístřešku. Tak, jedem vy dva. Ahoj, Božku. Veselé Vánoce, Božku. Vypadá báječně. A teď je ze mě taky jeden z pomocníků Santa Clause. Jubí! To jsou mé sáně? Vypadáš nádherně, Maxi. A teď už potřebujeme jenom soma. Nic se neboj, jednoho takového tady mám. Je to sob i sněžný netvor a to všechno v jeden den. Tak, můžete vyrazit. Veselé Vánoce! Ahoj! Naschledanou, Božku, a děkuji ti zvlášť za dárky, co jsi vyrobil. Udělal jsem to rád. Veselé Vánoce! Pověsím si je hezky sem. A až se ráno probudím, bude plná báječných dárků jenom pro mě. Santa Clausi, vrať se, jednu punčochu si vynechal. Veselé Vánoce, ptáčku. Vánoce. Co Vánoce? Veselé Vánoce všem ve spolek. Santa Claus tady byl. Jupi. Jupi. Vy jste si ale přivstali. Ano. Co Vánoce? Veselé Vánoce, Božku. Veselé Vánoce, Lundio. Podívejte, Santa Claus nám tu nechal plnou dárku. No, tentokrát Santa ode mě žádnou pomoc nepotřeboval. Veselé Vánoce, Božku. Koukněte, to je krása, je to fantastické. Je, podívejte se. To je nádhera, vidíte to? Já si můžu plno věcí převálcovat, to se mám. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lize Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001. Bořek stavitel. Další pořad na Džemu. Mezi malými kopečky leží dům plný umění. To
Doodle Boo je malý umělec s velkým srdcem. Kamarádi Sketch a Bubble řeší jeho rébusy, učí se kreslit a přitom se hodně nasmějí. Přidejte se k ním a společně uvidíte, kolik legrace můžete u oblíbené hry zažít. Spolu s Doodle Booem denně na Jim Jamu. Cestujte po Equestrii se Spartou, pečlivou jednorožčí studentkou. Sledujte, jak díky novým kamarádům pozná, že síla přátelství doslova hory přenáší. Spolu vyřeší každičký problém. Můj malý pony, přátelství je magické. Každý den na Jim Jamu. Jestli milujete vesmír, můžete se s námi ten vlastní postavit. Naučit se něco o hvězdách a planetách. A objevit stvoření. Pojďte si hrát s galaktickými kamarády. Tvůj vesmír. Každý den na Jim Jamu. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu, Béďa a Juďa, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu, Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, Šikulu. Lůďa zachránce. Ahoj, zatím ahoj. Ahoj, mějte se. Všichni mají dnes napilno, Micko. A mě čeká spousta práce v kanceláři. Já vím, chceš svoji snídani, tak poběž. Tady to vypadá. To teda vypadá, Rolíku, ale žádné strachy, my to napravíme. Můžeš začít válcovat silnici. Dobře, Božku. A od tebe, Julčo, budeme potřebovat spoustu betonu. Jupi! Pěkně jsi to promíchala. A teď můžeme položit dlaždice. Dokážem to uklidit? Jasně, dokážem! No, snad... teď mě tak napadá, že jsem si něco zapomněl na dvorku. Vážně, Ludvíku? Jen aby! To je v pořádku, Lůďo. Jen se vrát, sejdeme se na druhé straně. Tak jo, naschle za chvíli. Ahoj! Páni, díky tomu, že se Lůďa vrací zpátky na dvorek, se pěkně opozdíme. Ve skutečnosti nejede zpátky, Maxi. Chce to jen oběd, aby nemusel přejíždět přes most. Ale, a proč pak to? Ty nevíš, že se bojí výšek? Aha, jasně. Stejně jako já se bojím tmy. Přesně. Dáme se do práce. A čekáme polena, Béďo. Ty necháme Lůďovi. Bude tu každou chvíli. Užiju si trochu legrace. Jsem tady, Béďo. Bezva, nechali jsme ti tyhle polena. Naskládáš je vedle cesty? No, snad. A zábava může začít.
A co mám dělat teď, Bejdo? Můžeš se vrátit zpátky na dvorek a řekni Týně o naší práci. Tak ano, zatím naschle. Ahoj, Ludo! Ne. Myslím, že pojedu okolo, druhou stranou. Je to kratší. Ludě se bojí výšek, ustrašený je. Hej, Hubo, nech Ludu na pokoji. Ano, nech mě na pokoji. Všichni mě nechte na pokoji. Všem jsem jen pro smích. Ahoj, Luďo. Ty jsi tu brzo? Jsi v pořádku? Ne, no, snad. Jen chci být chvíli sám. Co pak se děje, Luďo? Nepovíš mi o tom? Jsem všem jen pro smích. Bojím se myší, výšek a strašáka Huga. Ale Huga se nemusíš vůbec bát, ten nikomu neublíží. Mám tady pro Beďu a pro Maxe malý dáreček. Raz, dva, tři bábovičky a šup. Co se to děje? Hleme se, tu je Hugo. Mě nechytíte, nechytíte mě. Pomoc. Zachránit ho může jen Luďa. Ale Luďa se bojí výšek. Já vím, ale on jediný dosáhne tak daleko. Jedu pro něj. A pomoc. Pomoc. Drž se, Hugo. Drž se. Pomoc. No, prostě si stoupnul tamhle do rohu. Pro pána. Dobrá, až se vrátím, tak s ním promluvím. Tak jo. Radši půjdu. Vypadá to, že Béďa se taky vrací. Ahoj, Béďo. Co pak tady děláš? Stala se nehoda. Ne, co se stalo? To Hugo spadl z mostu. Stalo se mu něco? Ne, zachytil se na větvi. Teď potřebujeme, aby nám ho Luďa sundal dolů. Dobře. Tedy, tak to hned Luďovi povíme. Luďo, potřebujeme, abys nám pomohl zachránit Huga. Musíš se vrátit na most. Ale ten most je moc vysoký. Mám z toho strach. A z Huga taky. Ale Luďo, jestli nám nepomůžeš, Hugo spadne. Nechceš přece, aby spadnul. Ne, to nechci. Budete tam s Maxem se mnou? Jasně, že budeme. Tak, tedy... Dobře, já to zkusím. Jsi chlapík, Ludvíku. Tak vyrazíme. Zavolám Božkovi, co se stalo. Něco naléhavého na mostě? Dobře, Týno, hned tam jedu. Na pomoc, pomoc. Pomozte mi, prosím. Drž se, Hugo. Já to nedokážu, já se bojím. Au, pomoc, jauaj. Jsem za tebou, Luďo. Dej trochu níž rameno. Tak, teda jo, Bosku, ale nemůžu se dívat dolů. Musíš mi říkat, co mám dělat. To bude hračka, Luďo. Trochu dál. Trochu doleva. Teď spust trochu hák. Já držím se. Výborně, Hugo. Luďo, teď dolů. Dokázal jsem to? Jasně, že dokázal. Už můžeš otevřít oči. Dobrá práce. Týno, Hugo je v bezpečí. Luďa ho zachránil. To myslím.
spadl kámen ze srdce. Tak, Hugo, jsi zase doma živý a zdravý. A chvíli nechci slyšet, že zase vyvádíš nějakou nepleku. Ne, ne, Božku, dobře, Božku, děkuju, Božku, ne. Ne, ne, děkuj. Poděkuj Luďovi. Kdyby jeho nebylo, už bys tu vůbec nemusel být. Já vím. Děkuju, Luďo, a promiň, že jsem se ti posmíval. Zase kamarádi? No, snad jo. Sláva Luďovi! Luďo, jsi hrdina. Hurá! Jsem tak šťastný.